Přeji hezký den bojovníci, kamarádi, přátelé a taktéž milí diváci. Srdečně vás zdravím opět z hezké přírody, kde si to vychutnávám. A takhle vypadá promrzlý člověk, který byl 62 minut v ledové vodě o teplotě 5 stupňů Celsia. Ale ta peřovka mě zahřála perfektně. Samozřejmě, že jsem nebyl jen v plavkách, ale použil jsem potápěčskou výstroj. Cílem dnešního dne bylo prověřit nový zip, který jsem nechal na suchý oblek nainstalovat. Tady se na to můžete kouknout, takže tenhle vodotěsný zip, cena zhruba 4,5 tisíce. Z montáží tak 5 tisíc a něco. Dále jsem si tady nechal namontovat nové silikonové manžety, protože ty latexovky po těch mnoha letech používání už odešly. Tenhle systém se mi velmi líbí, protože využil jsem i takový systém nasazování rukavic. Takhle prostě jenom nasadíte, natlačí se to a sundává se to jednoduchým takovým způsobem. Oproti těm původním, jak jsem to musel páčit, tak je to vynikající systém, doporučuji. Cena je sice velká, takže dohromady ta oprava toho sucháče, ty manžety plus ty kruhy a ten zip mě stal 10,5 tisíce i s poštovným, tak se nesmíte, vážení přátelé, divit, pokud chcete potom vyhledat nějaké předměty z hlubin, že na 20-metrovou hloubku si účtuje nějaký potápěč 20 tisíc a s každým metrem navíc další tisícovku. Takže ve 30 metrech to můžete mít i 30 tisíc, ve 40 metrech 40 tisíc. Pokud byste chtěli hledat něco pod ledem, tak musíte ještě přimastit další nějaké táci navíc. Takže všechno je taky o té výbavě a taky o té amortizaci té výstroje, takže není to jenom ta cena, že to bere ten potápěč, ale musí si zaplatit i tu výstroj, dále revize automatik každý rok, to máte hned tisíce navíc. Dále jsem chtěl vyzkoušet tuto vynikající svítilnu, kterou jsem zakoupil nedávno, přišla mi z Číny. Uvidíme, jak to bude fungovat pod vodou. Má dokáže fungovat i v 50-metrové hloubce a výhodou je, že tady má bílé světlo o třech režimech. Plný výkon, potom nějaký snížený a potom ještě tak asi polovička z toho plného výkonu. A druhý režim je červené světlo. Další režim je výstražné červené světlo a další režim je takové modré ultrafialové světlo. Kouzlem je, že tady můžete mixovat různé varianty, to znamená, dáte si bílé světlo a dáte si k tomu to červené světlo, nebo případně k tomu si můžete dát i to ultrafialové modré světlo a můžete to kombinovat samozřejmě v těch třech režimech intenzity toho bílého světla, to znamená na 100% a potom ten poloviční výkon a potom ten snížený výkon. Tady vidíte čistě tu červenou barvu a tady vidíte tu modrou, tu ultrafialovou barvu. Takže jsem sám zvědav, jak mi to
kamera bude brát pod vodou, jak se to podaří, jak se to podařilo nafilmovat. Takže pila a sekira. A dneska bohudík nebudeme potřebovat, protože i když je sníh, je zima, ale ještě není taková, vidíte, hladina nestačila ještě zamrznout. Jinak bychom museli vyřezat díru do ledu a jít tou dírou. A tam je vždycky důležité najít tu díru, když jdete zpět. Otázka života a smrti. Thank you.
Tak, to by bylo dneska všechno. Tímto se s vámi loučím, vážení přátelé a bojovníci. Nyní to zbalím a vyrazím domů. Bylo dobře, že lom nebyl zamrzlý, nemuseli jsme sekerama rozbíjet led. Děkuji vám za pozornost. V novém roce vám přeji pohodu, štěstíčko a stále dobrou náladu. Ahoj, někdy příště.